Krásný den, ani koronavirová doba nás neodradí od natáčení Expressu Hradce Králové. V tomto díle shrneme, jak se nám už rok žije právě s COVID-19 a taky si připomeneme nová vládní nařízení. Začínáme. Už je to pár dní, co nám nestačí roušky a na místech, kde se setkáváme ve větším počtu, musíme mít respirátor. Obchody, městská hromadná doprava, nemocnice, tam všude jsou povinné. Zjišťovali jsme, jak nařízení dodržují lidé v Hradci Králové. Jen za první den řešila městská policie Hradec Králové celkem 18 přestupků, kdy lidé neměli adekvátní ochranu dýchacích cest. Strážníci řeší opravdu jenom primárně ty události a ty roušky, které viditelně jsou špatné, to znamená, jsou to třeba ty látkové roušky, nebo člověk je úplně bez roušek. Nejčastější je domluva v případě, kdyby se jednalo už o nějaký agresivnější chování nebo totální ignoraci, některý takový jsou, tak pak už se to řeší nějakou blokovou pokutou příkazem na místě. Městské hromadné dopravě dohlíží na dodržování opatření revizoři. Pomáhají jim také řidiči, kteří sami ze zákona nemusí mít respirátor, pokud jsou například mezi sklem odděleni od zbytku cestujících. Nejdříve je takovéto ústní opatření. Řidiči mají možnost, máme spuštěnou hlášku do vozidla, že by měl cestující něco podobného dodržovat, a pokud dochází až k nějakému agresivnímu útoku, ať už na řidiče nebo na revizora, tak existuje možnost zavolání ať už městské nebo státní policie. Podnik zatím na rozdíl od městské policie neeviduje ve svých dopravních prostředcích žádná porušení opatření. Zákaz pohybu mezi okresy, volný čas pouze na území obce a uzavřené školy, školky a další maloobchody. A co dál se změnilo? Povinné jsou od pondělí na veřejnosti minimálně chirurgické roušky, a to bez ohledu na to, jak daleko jste od ostatních. V obchodech MHD nebo úřadech pak je povinný respirátor nebo obdobný prostředek. Výjimku má například sám člověk v přírodě, děti do 2 let nebo lidé při sportování ve venkovních prostorách. Venčení psů v noci je povolené pouze do 0,5 kilometru od bydliště. Výjimku tvoří v Hradci Králové 3 základní školy, Josefa Gočára, Števcová a Sever v Lužické ulici a mateřská škola Kamarád ve Veverkově ulici. Ty jsou určené pro děti pracovníků integrovaného záchranného systému. Omezení se v následujících dnech vztahuje také na chod dětských hřišť, která není doporučena navštěvovat. Pro veřejnost zůstávají naopak k dispozici výdejní okénka v budovách městské knihovny. Neměnné jsou také otvírací hodiny Hradeckého úřadu. Preferováno je však vyřizování požadavků prostřednictvím online či telefonické komunikace. Od pondělí 1. března už nemusíte do fronty na finanční úřad s daňovým přiznáním pod paží. K 1. březnu spustila finanční správa na portálu Moje daně online služby finančních úřadů pro veřejnost. Vedle toho, že jeho prostřednictvím je možné podat přiznání ke všem daním, bude mít každý poplatník v systému vlastní daňový kalendář s upozorněním na blížící se daňovou povinnost. Kromě toho, že poplatník nebude muset na úřad, elektronické podání přiznání přináší i výhodu o měsíc delší lhuty, letos tedy do 3. května. 1. března roku 2020 se v České republice objevily první 3 potvrzené případy koronaviru. V té době ještě nikdo netušil, že tato nemoc všem tolik změní život. Pandemie zasáhla opravdu každého, bez ohledu na profesi, věk, bohatství nebo společenské postavení. Mě vzal práci, ale dal mě čas být úplně nejvíc se svým synem, jak můžu být. Vlastně ta mládež nemá tréninky, nemá kroužky, nemá nic, a to je to, co jim vzal prostě tenhle covid. Těm dětem prostě tady tyhle ty prostě aktivity, když přežen, tak to je prostě tragédie z tohohle pohledu. Covid neobrátil na ruby život jen známým osobnostem, potýká se s ním prakticky kdokoliv. Hodně mi vadí třeba, že nemůžeme normálně do restaurací, normálně se bavit, tak normální lidi. Lidi potřebují svobodu. Možná zemře pár lidí, je mi jich upřímně líto. Ale my umíráme zaživa. Tak jako studentům nám vzal samozřejmě možnost chodit pořádně do školy a na laboratoře. Mě nic nevzal. Já prostě žiju furt stejně. Možná mě naučil trochu líp pracovat s časem. Tak dal mi spoustu zkušeností s tím, jak lidi můžou vlastně fungovat spolu. Když jde o vážnou věc. V současné době si covidem prošel v České republice téměř 1,25 milionu lidí.
Milí diváci, Express je u konce a já se na vás těším opět za týden. Dávejte na sebe pozor a brzy na viděnou.